Takže milí přátelé, vážení hosté, jsem moc vděčen, že mohu být dnes před vámi a děkuji Campanile za to, že jsem mohl k vám přijet a vlastně mě nabídli téma, které pro historika není úplně samozřejmě automatické, tak jsme si trošičku vyměňovali své názory, až nakonec si myslíme, že by to mohl být jakýsi teď překvapivě i první vstup do toho celého tématu. To znamená svědomí, které je oskoušeno v realitě života člověka. A takže chvilinku přemístění. Takže jsem navrhl pořadatelům, a bylo to s velkou vstřícností přijato téma, svědomí v reálných souvislostech lidského života. A tím, že přicházím z Čech a samozřejmě vás jako Čech zdravím a zdravím vás jako historik i jako křesťan a jako člen České křesťanské akademie, tak se chci ohlédnout trošku do minulosti, která je stará více než půl století. A mohlo by se zdát, že to je únik od tématu, ale doufám, že dokážu vystihnout něco podstatného, co tím svým, tou svojí přednášku chci říci. Pokud totiž svědomím rozumíme vnitřní instanci, takový ten intuitivní hlas, který vede naše soudy nad činy, které jsme vykonali a nebo chceme vykonat, není to teorie o dobru a zlu. Svědomím posuzuje morální kvalitu našeho konkrétního rozhodnutí a konkrétního jednání. Souvisí s lidskou schopností sebereflexe, tedy schopností uvažovat o sobě samém, podívat se na sebe jinýma očima, než jen pohledem vlastního zájmu a vlastního prosazování. Proto se svědomí chápe jako podstatný příznak a atribut lidské osoby a vyžaduje respekt ze strany druhých i společnosti, to je ona svoboda svědomí, a naopak, když chce člověk ujistit druhé o upřímnosti svých úmyslů, slibuje na svou čest a svědomí. A právě zralé a citlivé svědomí vyrůstá z přirozených předpokladů, které jsou zakotveny a současně zrají v osobní historii každého člověka. Jsou nutně propojené s historií své doby a společnosti, před tím nemůžeme utíct. A současně v obtížných časech nestačí se spokojit s průměrností, ale je nutné se vztahovat k ideálu, k maximě. A právě o třech lidech z naší křesťanské minulosti bych se chtěl zmínit. V čase obou totalit minulého století byly miliony lidí ve velké části Evropy, tedy v českých zemích a na Slovensku, zbaveny základních podmínek pro důstojný život, osobní svobody, majetkové nezávislosti, byli pronásledováni pro své přesvědčení, víru, sociální, etnický či rasový původ. Při svém mravním rozhodování stáli před mimořádnými nároky. Mnozí z nich navzdory množství šikan a ponižování v běžném životě k nejrůznějším podobám perzekuce, dlouholetého vězení a někteří při očekávání násilné smrti dokázali odolat a zachovali věrnost svému svědomí. Věřící, kteří mezi nimi tvořili významnou část, se pak stali Ježíšovými svědky a martyry. Pro mnohé z nás, kromě vděčnosti a úcty, je jejich život zdrojem inspirace, povzbuzení a výzvou pro vlastní rozhodování a jednání. Pro jiné je kamenem úrazu, zvláště pro nositele totalitní moci, pro ty, kdo s ní aktivně kolaborovali nebo se přizpůsobili a podřídili. A právě z těchto zástupů svědků víry bych chtěl připomenout tři mimořádné kněžské osobnosti, které dokázali s prorockou jasnozřivostí vnímat znamení času, navzdory všem protivenstvím je předávali a hlásali a statečně a s nadějí nesli kříž. Je to Josef Zvěřina,
teolog, učitel, vězeň komunismu, obhájce lidských práv, signatář Charty 77. Někteří mezi vámi ho dokonce osobně poznali. Již v roce 1946, když se zabýval tehdy marxismem a viděl, jaký vliv má v české společnosti komunismus, napsal v týdeníku Katolik mimořádně aktuální slova. My víme, že nyní je třeba maximálního křesťanství. Má-li být tento svět dnes obrácen k upokání, posvěcen a vykoupen. Proto cítíme stále víc než kdy jindy, že křesťanství středních poloh dnes nestačí. V roce 1950 byl povolán k PTP, 52 začen, odsouzen k 22 letům vězení, propuštěn po 13,5 roce. V letech 68-69 jeden z hlavních iniciátorů obnovy církve v českých zemích. Poté znovu odsunut. Od poloviny 70. let spolu s Otto Mádrem jedna z nejvýznamnějších osobností skryté církve. Vyučoval teologii v rozsáhlé síti tajných studijních kroužků, tedy i na Slovensku, z čehož se zrodila jeho originální dílo Teologie Agape. Zemřel na prahu svobody v roce 1990. Druhým je Adolf Kuiper, jezuita, vyhledávaný kazatel, katolický novinář a publicista. Po 4 letech vězení v koncentračním táboře Dachau se koncem roku 1945 stal odpovědným redaktorem časopisu Katolík, listu pro kulturu a život z víry. Pravděpodobně to byl nejvýznamnější tehdejší katolický časopis s přesahem k intelektuální veřejnosti. V posledním čísle, které vyšlo 29. února 1948 a poté už bylo časopis zrušen, se loučil se čtenáři velmi apelativním úvodníkem. Nejdřív odkázal na státní heslo Pravda vítězí, napsal nejprve kritická slova do vlastních řad a potom velmi jasnozřivé poselství pro věřící své doby a zdá se, že nejen jeho doby. Ohromná většina z nás, kdyby byla upřímná, by si musela s Pilátem odpovědět na otázku, co je pravda, já to nevím, já si o to dosud málo staral. Proto je všechna ostatní naše práce budování na písku a my se musíme bezmocně dívat, jak se hroutí. Nenalezli jsme cenu člověka, protože jsme se nenaučili upřímně modlit Otčenáš a vyčíst z něho onu základní rovnost a bratrství a svobodu, kterou nám přinesl Kristus. Protože jsme neposlouchali jeho hlasu, proto musíme nyní poslouchat tolik nepravd a lží a nemáme takřka možnost se proti nim bránit. A přece jen pravda nás může učinit opravdu svobodné a šťastné a jen Kristus má tuto pravdu. Pravdu, ze které plyne vnitřní klid a mír, ze které plyne statečnost a síla, ze které plyne radost a štěstí. Toho všeho potřebujeme, toho všeho potřebuje svět kolem nás. My mu to musíme přinést ze svého nitra, neboť tam k nám mluví Pán. V roce 1950 byl začen v procesu s představiteli řádu odsouzen na 12 let. Ve vězení se stal velkou duchovní a mravní autoritou i pro spoluvězněné kněze, řeholníky i biskupy. Zemřel v roce 1959 v Leopoldově. A letos při výročí jeho úmrtí 17. září jezuité vykročili na cestu k jeho beatifikaci. Otto Mádr, morální teolog, vězeň komunismu, iniciátor teologického samizdatu. Jako poslední duchovní vůdce katolických vysokoškoláků před začení napsal pro ně v úkrytu u sester Boromejek pod Petřínem, krátce před svým začením, nádherný text o věrnosti, lásce a oběti v čase pronásledování, nazvaný Slovo o této době. Zhůru hlavu, bratři a sestry. Tato doba není pro křesťany zvlášť příjemná, ale pro křesťany správného formátu je to velký a nádherný čas. Jestliže mne pronásledovali, i vás budou pronásledovat. V takových slavných chvílích zpívá církev Pánu hrdinskou píseň lásky a věrnosti. Je to výsada i dar právě teď žít, milovat a bojovat. A končí závěru. Bůh dal svět statečným a my chceme dát světu Boha. Buďte stateční, dejte se k dispozici Pánu, který teď provádí své plány skrz nepřátele i skrze vás. Vyčtěte z Apokalypsy a ze Skutku apoštolských Boží záměry a svůj postoj k událostem. Naše naděje nejsou politické, naše naděje Pán, naše síla, naše vítězství. Hlavu z hůru, bratři a sestry, a srdce z hůru. Pán s vámi.
V roce 1952 byl odsouzen na doživotí, původně mu byl navržen trest smrti. Vrátil se v roce 1967, plně se angažoval v obnově církve v letech 68-69 a po odchodu do důchodu stál od konce 70. let po boku Josefa Zvěřiny a organizoval a vydával teologický samizdat. Oni jsou nazýváni jako Petr a Pavel České církve. Po roce 1990 se soustředil na vydávání časopisu Teologické texty a zemřel jako patriarcha své generace v roce 2011 ve svých 94 letech. Tito tři muži naplnili slova svatého Pavla z prvního listu Timotejovi o svědcích a učitelích radostné zvěsti. Cílem našeho vyučování je láska z čistého srdce, z dobrého svědomí a z upřímné víry. Tak to bylo na úvod jakoby to poukázání na lidi, kteří se zachovali v nejtěžších časech naprosto ryze. Tu druhou část bych věnoval jakémusi upozornění na to, co žijeme v dnešním světě. To znamená kontext dnešního světa a společnosti a to, jak mezinárodně, tak později i na naše vnitřní záležitosti. V našich zemích nyní žijeme a v celé Evropě ve svobodné pluralitní společnosti a také církve a věřící mají plná práva. Rozsah a krutost perzekuce za obou totalitních režimů je tak pro většinu lidí, zvláště mladých, nepředstavitelná. Stačí se však podívat na východ a na jih od Evropy, kde v mnoha oblastech se vůči lidem odlišné víry či etnika uplatňuje nenávistný fanatismus a bestialita. Dokáže se západní svět vůči této hruze postavit a projevit účinnou solidaritu? Takže nejdřív jakýsi nárys globálního kontextu. To, co je velmi zásadní, a asi to vnímáte, žijeme ve stále dramatičtější nerovnováze světa. Demografické rozložení lidstva a ekonomický rozvoj a nároky na spotřebu surovin a zdrojů, včetně vody a potravin, jsou v naprostém protikladu. Udává se poměr 80% ku 20. To znamená, 80% lidstva je, řekl bych, v tom chudším světě a 20 je v tom bohatším a naopak 80% surovin a zdrojů spotřebová bohatší svět a 20 zbývá na ty ostatní. Skončila druhou světovou válkou civilizační dominance západu, zvláště Evropy. Myslím, že Evropané se s tím stále těžce vyrovnávají. Je třeba vykročit k tomu, abychom se stali partnerskou a současně respektovanou civilizací mezi ostatními, zvláště těmi nastupujícími v Asii. Bohužel se vracejí staré geopolitické konstanty a národní zájmy, to myslím, že slyšíte všude. Ty důvody jsou nejrůznější, ale často je to historické ponížení, což asi velmi dobře vnímáte u vašich jižních sousedů, anebo ztráta velmocenské pozice, což zažíváme především v Rusku. A tím se vrací i nebezpečí národních egoismů, kde je vlastně nevyřešitelný konflikt dvou principů, zakotvených i mezinárodně právně, to znamená suverenita státu a právo na sebeurčení národa nebo menšiny. Je to vlastně v rozporu a jedině v rovnováze a v rozumném přístupu je možné toto řešit. A aktuálně cítíme, jak se to odehrává na Ukrajině a Rusku. To znamená anektovaný Krym a východní Ukrajina, takzvané Novorusko. Ale uvědomme si situaci Srbska a Albánie ohledně Kosova, Řecka a Makedonie, Belgie, Španělska, Španělé kontra Katalánci a Baskové, nedávno i Británie, Skotsko a samozřejmě i určité ambice Maďarska. Na konci studené války se oproti očekávání vítězného západu prosadila globálně pouze tržní ekonomika, ale nikoli demokracie. Místo globální demokracie došlo ke globální ekonomizaci politiky. Hlavním měřítkem úspěšného vládnutí je hospodářský rozvoj. Politickou hodnotu má pouze to, co má také tržní hodnotu. Současně se prosadil manažerský přístup k řízení politiky, který je v rozporu s demokracií. V důsledku toho dochází ke zbližování metod vládnutí mezi západními demokraciemi a autoritářskými státy, jako je Čína, případně Rusko.
Při vládnutí se využívá paternalismus státu vůči občanům, na který si zvláště občané postkomunistického bloku velmi zvykli. Autoritářský paternalismus, jako je ruská řízená demokracie nebo čínská vláda stranické oligarchie. A naopak demokratická verze paternalismu má charakter expertokracie. Existuje sice rozdíl mezi utlačováním prvních a manipulace druhými, ale v obou případech se zmenšuje míra svobody pro jedince. Teď připomenu trochu regionální, tedy evropský kontext. Při integraci Evropské unie v posledních 20 letech převážil právě ekonomický, technokratický prvek. Vůči EU se rozšířila skepse. Byly podceněny hluboce zakořeněné rozdíly v historii, mentalitě, kultuře, duchovním vývoji mezi jednotlivými národy a státy. Je třeba si uvědomit, že neexistuje evropský národ a nevidím v bližší perspektivě, že by něco takového mohlo vzniknout. Proto je třeba rozvíjet dvojí identitu. Tu naši národní, každý jsme někde se narodili, někam patříme, něco sebou neseme, máme nějakou barvu své národnosti, třeba své víry. A současně jsme Evropané, to znamená, máme nějakou kulturní, civilizační identitu, která je velmi společná. A když vykročíme mimo evropský svět, tak najednou vidíme, že co nás všechno spojuje a co jsou ty znaky, kterým rozumíme. Tím myslím, že je intenzivnější potřeba rozvíjet vztahy mezi konkrétními lidmi, aby toto jsme se vzájemně naučili, abychom to zažili, abychom našli přátelé mezi lidmi z jiných evropských národů. Ať to je na úrovni obce, města, u studentů to probíhá nejlépe, ale měly by to být třeba farnosti a jiná se skupení lidí. Současně se vytvořilo napětí mezi starými a novými zeměmi Evropské unie a starými a novými Evropany. Těmi starými samozřejmě myslím to původní jádro EHS a novými ti, kteří přicházeli postupně během minulého desetiletí. Bohužel z toho představy o technologickém a ekonomickém integraci se ukázalo, že se tady až příliš očekávalo, že během 10-15 let budeme stejně bohatí jako Němci. To je samozřejmě velká iluze. A současně staří a noví Evropané si musí zvykat, řekl bych, mentálně. A mezi nimi přichází další desítky a statisíce lidí jako migrantů z ostatních světadílů, především nyní z jihu, to znamená z Afriky. Jestliže globalizace má ty rysy finanční, technologické, informační nebo komunikační, tak samozřejmě to vyvolává napětí tam, kde se střetává s lidmi a s tradicemi, které jsou rozdílné a odlišné. Myslím si, že třeba myslet na lokalizaci, to znamená znovu rozvíjet tu zkušenost ze spoda, z roviny místní a z roviny regionální. Velmi bych apeloval pro to, abychom se neodevzdali jenom naříkání a zlobě na to, že jsme nedosáhli jaksi toho bohatství západu, ale naopak si uvědomili, že třeba vyrůstat z vlastních kořenů, ale velmi cíleně na nich pracovat. Na závěr této části jenom připomenu několik znepokojujících otázek. Náboženství se vrátilo v nové síle do politického veřejného života. Přestože třeba zvláště v českých zemích to je šokující a vlastně se s tím vůbec nepočítalo. Je vnímáno jako zdroj nesnášenlivosti, jako agresivní ideologie, nástroj mocenských zájmů. Podaří se věřícím ukázat ho jako zdroj dialogu a smíru? Hrozí střet civilizací, jak říkal ve své slavné knize Samuel Huntington, kde se právě náboženství stává diferenciačním znakem a zdrojem nenávisti. Viz islámský stát, chalifát v Iráku a Sýrii, islámský fanatismus s projevy bestiality. Sekulární konformismus a konzumismus velké části evropského obyvatelstva je hrozbou pro solidární humanismus, principy lidských práv, které se zrodily ze západního křesťanství. Mají věřící a lidé dobré vůle hledající a sympatizanti sílu tomu zabránit, a to navzdory novému agresivnímu ateismu? A teď třetí část, výzvy pro člověka, pro nás na prahu 21. století.
Konzumní společnost a materialisticky zaměření lidé sice vyjadřují politickou podporu ekonomickému rozvoji, ale zaskočila je dalekosáhlá ekonomizace politiky. To znamená, že všechno je měřeno ekonomickou efektivitou a její schopností koordinovat zájmy odlišných společenských politika velmi potlačila nebo potratila schopnost koordinovat zájmy odlišných společenských skupin, hledat co nejharmoničtější způsoby správy a vývoje společnosti, neboť jejím hlavním cílem má být společenský mír a bezpečnost. V reprezentativní demokracii elity nejen zastupují občany, ale také mají reprezentovat zájmové a názorové proudy společnosti, a to v celé šíři, a nikoliv jenom svoje vlastní zájmy a názory. Chceme-li demokracii obnovit, musíme si stanovit cíl, určit měřítka, ujasnit, na jakých úrovních se má odehrávat řízení společnosti. Je nutné obnovit primát politiky nebo alespoň výrazně oslabit primát ekonomiky v politickém rozhodování a otevřít prostor pro duchovní hodnoty. Zjednodušit vládnutí a osvobodit ho o rušivé nadprodukce norem a předpisů, jelikož cílem politiky není nic menšího než rovnovážný rozvoj a stabilita společnosti, tak je třeba, aby vedle sebestředných a intelektuálně impotentních stran politiku bloudících v džungli právních předpisů a expertů zhlouplých svým jednostranným věděním více rozhodovali sami občané. Nestačí ale, aby si elity milostivě nechali trochu moci odebrat. Oni sami musí vytvořit takové struktury vládnutí, ve kterých je účast obyvatel pevně zabudovaná. To je nutné a možná zejména na komunální úrovni. To a více bychom měli udělat, ale nedělat nic a čekat, až jedna z dalších krizí přeroste v celospolečenský kolaps, ze kterého národ vyvede silný muž, nějaký autoritativní vůdce. Ještě je čas. To jsou slova, která použil Petr Robejšek, což je český exulant v Německu, významný politolog a expert, který teď velmi silně spolupracuje s Křesťanskou akademií v článku Konec snu o globální demokracii ze září 2014. Současně z české zkušenosti komunálních voleb, protože vy jste před nimi, mohu přinést velmi radostnou zprávu, že tam, kde se lidé ze spoda pokusili o něco vytvořit, tak se ku podivu podařilo v řadě míst, třeba v Praze, dostat do zastupitelstvech těch jednotlivých obvodů. A angažovali se tam hodně křesťané a katolíci, jak v Praze 7, kde mají dokonce starostu, tak na Praze 10, kde jsou druzí, na Praze 15, kde je mimo jiné šéfredaktor katolického týdeníku, nebo na Praze Horní Počernice. Je to velmi sympatické sdělení. Současně i v senátních volbách třeba v Brně uspěl Zdeněk Papoušek, což je velmi zajímavá rodina, o které by věděl Pater Vácha mnohem víc, a nebo hnutí Žít Brno, kde se objevili mladí lidé, velmi zajímaví jako Matěj Holan. Takže jenom tím chci upozornit, že samozřejmě ta šance tady je, přestože nemá samozřejmě zatím rozhodující politický vliv. Toto jsou výzvy pro každého zodpovědného, svobodného člověka, občana. Ovšem kladou vysoké nároky na všechny jeho stránky. Psychosomatickou, profesionální, mravní, duchovní. Pro křesťany tento nárek vyplývá z jejich víry a vyžaduje autentické svědectví života. To znamená nejenom modlitbu a nejenom moralizování. Podle slov Bible máme být solí země, světlem světa. Je třeba si naplno uvědomit, že náš život nutně potřebuje bipolární ukotvení, pól stability, jistoty, to je z křesťanského hlediska zákon desatera, žitá mravní pravidla, a současně vztahování se k pólu ideálu, to je blahoslavenství, který nás vybízí k následování Krista se všemi riziky, nejistotou, ale také s úžasnými doteky Boží blízkosti, milosrdenství a naděje. Znovu si připomeňme slova Josefa Zvěřiny pronesená před téměř 70 lety o maximálním křesťanství. A tak blízká dnešnímu stylu papeže Františka,
který vyzývá k odvaze výjít na existenciální periférie, sociální i duchovní. A jak říkal ledaskdy ve svých homilích v tomto roce, blahoslavenství jsou programem, průkazem totožnosti křesťana. Každý, kdo si položí otázku, jak se stát dobrým křesťanem, řekl papež, nachází tady Ježíšovu odpověď, která směřuje hodně proti proudu v porovnání s tím, co je obvyklé ve světě. Je třeba si uvědomit, že se stále každý z nás, i člověk, i křesťan, pohybuje mezi polem zákonnictví, to znamená trvat pouze na zákonu, na liteře zákona, a mezi polem proroctví, to znamená být otevřený k novým výzvám, které přicházejí dennodenně. Tohle zažíváme ve svém osobním životě, to zažívá otec arcibiskup Bezák, to zažívá církev na všech rovinách, které teďka prožíváme, a však jste to viděli i při nedávně skončené mimořádném zasedání synody o rodině. A kromě toho papež mluví často o takzvaném Ježíšově protokolu, který nám zanechal a podle něhož budeme posuzováni na konci světa, to je on Matouš 25, 31, 46. Nebudeme si moci zakládat na titulech, postavení či privilegiích. Pán nás rozpozná jedině, pokud jsme jej rozpoznali v chudém, hladovějícím, v potřebném a vyděděném, v trpícím a osamoceném. To je jedno ze základních kritérií, která ověřují náš křesťanský život a s nimiž nás Ježíš vybízí denně se měřit. To je takový jako předznamenání toho závěru, který teďka vám chci nabídnout. A samozřejmě nemluvím v první rovině, neboli explicitně o svědomí, ale každý z vás jistě cítí, že bez citlivého a řekl bych odvážného svědomí vlastně k těm otázkám, které tady budu klást, se nedokážeme vztáhnout. Církve a křesťané nesou spolu zodpovědnost za překonání krize evropské identity a hodnotové dezorientace. A myslím si, že je třeba tady pojmenu několik takových okruhů, které si myslím, že je dobré si uvědomit a vnímat. Měli bychom napomáhat spolu s ostatními, kteří jsou si toho vědomí, k poznávání kořenů, na kterých stojí evropská civilizace, v níž křesťansko-židovské tradice jsou jedním z pilířů. Nikoliv rezignovat, ale ukázat, že evropská civilizace je originální forma lidství, a jestliže je v různé krizi z nejrůznějších důvodů, jestliže se dostává stále povětší tlak asijských civilizací, je třeba znovu vzepnout všechny síly a ukázat, že toto je jen nesmírně zajímavá zkušenost lidství. A jenom z ní se zrodila svoboda individuality, tedy z té jeho náboženské a antické tradice. Další je svědomím křesťanského univerzalismu vytvářet prostor pro dialog na všech rovinách. Ekumenický dialog, mezináboženský, se sekulární společností, což je aktuální velmi v českých zemích, však také Benedikt XVI. V roce 2009 při odletu z návštěvy toto velmi zdůraznil. S lidmi jiné kultury nebo civilizace, to znamená s migranty a uprchlíky, kteří přicházejí do velké části Evropy. A zvláště při současné krizi toho původního konceptu západoevropanů o multikulturalismu, který byl chápán pouze mechanicky a bez přihlédnutí k jiným mentalitám a tradicím těch přicházejících lidí, a dostal se do hluboké krize a dokonce vyvolal nenávist, která se obrací teď proti Evropě. Víš, tolik lidí, kteří odchází do islámského státu z třetí generace muslimů evropských. Dále chránit a obnovovat hodnoty zrozené v západoevropském civilizačním okruhu. Humanismus, který se zrodil z krize, z konfliktu válek mezi křesťany v 15. a zvláště 16. století, vlastně
poté, co se odtrhl od tohoto duchovního zdroje, vyhasl. V mnohem se také vyprázdnil pojem hodnota, kterými se operuje. Vlastně v politice a v médiích vidíte, je třeba se vrátit k hodnotám, ale většina lidí vůbec nechápe, co za tímto slovem je skryto jako pojem a význam. Myslím si, že pro křesťany je to zcela logické. Tou hodnotou je ctnost. A myslím si, že znovu objevit pro sebe, ale hlavně pro druhé, že ať to jsou ty božské ctnosti, ale hlavně ty kardinální, to znamená statečnost, moudrost, spravedlnost, umírněnost, že koření hluboce z křesťanství. A nejenom je žít svým životem, ale hlavně o nich nově mluvit tak, aby se stali přitažlivými, nikoliv abychom jenom moralizovali. Je třeba si uvědomit naplno, že svoboda jednotlivce je spojena se zodpovědností, jak řekl v úvodu padre Cibira. Je to naprosto zásadní. Ta rovnováha práv a povinností je prostě nutností pro dnešní západní svět. Proti rozšířenému egoismu, kdy pro něj svoboda znamená v podstatě biblické slovo své vole, je třeba se zcela jasně postavit. A uvědomujeme si, že i v přirozeném prostředí, tak jak žijeme se svými spoluobčany a s lidmi, jsou úplně zásadní kořínky toho, že ta otevřenost k solidaritě, k altruismu, k druhému je netřeba je kultivovat a posilovat. Je třeba znovu ukázat jasně pravidla mezi dobrým a zlým, to znamená schopnost rozlišování dobrého a zlého. Není to o moralizování. Myslím, že ten důraz na zralé svědomí v této situaci je naprosto zásadní. Nepomohou jenom příkazy a zákazy, což se týká i situace v církvi, takzvaného zákonnictví. Ale je třeba velmi statečně, pevně a zrale vlastně se stavět k tomu, že se všechno stalo jakýmsi jednou bezbředlou, tekutou postmorální hmotou. Myslím si, že je naprosto zásadně ten zápas o rozlišení dobrého a zlého. A nikoli fundamentalisticky nebo moralisticky, ale především jako náš svobodný postoj, jako příklad, jako svědectví. Další, co je, myslím, velmi podstatné a s tím souvisí, je zdravý rozum, racionalita jako korektiv emocionality, která teďka vládne v tolika srdcích a myslích a je závislá na zážitcích a jenom prožitku dnešního dne, na prezentismu. Myslím si, že je něco, co křesťané si neuvědomí, že jsou oni vlastně nositeli zdravé racionality. A papež Benedikt XVI, který o tom často mluvil, myslím, že je jedním z posledních velkých strážců a velké tradice evropské racionality. Nepodléhat ani názorům a životnímu stylu pohodlného mainstreamu. Myslím si, že je zcela čas k tomu, abychom našli odvahu k velmi promyšlené, ale velmi jasně vyjádřené nekorektnosti. To nemyslím vyvolávat konflikty s jinými, ale postavit se proti tomu převažujícímu proudu, který už nereflektuje základy a podstatu jak mravních, tak i racionálních pojmů. A s tím souvisí samozřejmě i nedotknutelnost života každého jednotlivce od početí až po přirozenou smrt. Myslím si, že ten pól interrupce, která se stala bohužel samozřejmostí a nikoliv už výjimkou, se vlastně v přirozeném vývoji času ukázal jako věc, kterou jsme vlastně vyvolali a která se nám vrací v tom, že stárneme. Nemáme dostatek prostě mladých lidí. A právě proto je teď velmi silně se točíme kolem pólu smrti, kde vlastně eutanázie je snaha ji dostat do stejné roviny samozřejmosti a nevýjimečnosti, jako je ten pól interrupcí. Myslím, že toto bude jeden z velkých zápasů, který už probíhá a bude probíhat se postupným stárnutím západní společnosti.
Tého se týká manželství muže a ženy a rodiny jako základní nejpřirozenější lidského společenství. Spoustu inspirativních hlasů jsme právě zaslechli na té synodě a myslím si, že to jednání za příští rok může být velmi cenné a velmi podstatné a zásadní pro nás. S tím samozřejmě souvisí znovu ta vyprázdněnost pojmu a v tomto případě pojmu láska. To, co se pod láskou vydává v médiích a všude, kde se s tím setkáváme, je vlastně už jenom parodie. Z velké části. Je třeba znovu ukázat, že láska je postavena pevném vztahu věrnosti a že do ní patří nejenom ta blaženost a štěstí soužití dvou lidí nebo dalšího okruhu lidí, ale že jim základem je také sebeomezení a otevřenost k oběti. A současně zdůrazňovat mezigenerační solidaritu právě na pozadí demografické krize a stárnutí, kdy jsou velmi ohroženy solidární systémy, které se zrodily právě z evropské kultury a civilizace. Tedy systém penzijní, zdravotní a sociální. Myslím, že i na Slovensku již na tyto limity narážíte. Přírodu a životní prostředí, tedy biblicky boží stvoření, o to se starat s postem dobrého a šetrného hospodáře. Nikoli jako egoistického majitele a vykořisťovatele. Předpokladem je přitom samozřejmě vnitřní rovnováha ekologie ducha každého z nás a znovu smysl pro odříkání askezi sebeovládání. Já jsem s velkým očekáváním jsem zvědav na encykliku, který připravuje papež František právě o této otázce. A myslím si, že s tím, co se stalo v posledním roce nebo dvou, velmi silně vystoupil nový rozměr. Ochota bránit svou zemi, potažmo civilizaci. Je to samozřejmě úkol státu, ale vidíme, jak se k tomu státy stavějí, zvláště ty evropské. A současně to je spoluzodpovědnost občana, protože bezpečnost zajistit pro své nejbližší, pro svoji komunitu, byla vždycky základní otázkou, proč se lidé sdružovali od dávného pravěku. To znamená vzájemně se posílit, povzbudit, semknout síly. Myslím si, že to je znovu na pořadu. Protože to, co zažíváme především na Ukrajině, ale eventuálně i na tom Středním východě, moderní válka není v zákopech, ani na frontách, ani silná tanková vojska. Moderní válka je asymetrická nebo hybridní. A jedním z hlavních cílů je vyvolat chaos v týlu, tedy mezi civilním obyvatelstvem. To, co se odehrává z hlediska propagandy, ruské propagandy vůči Ukrajině, je pro nás absurdní, nepředstavitelné, ale neuvěřitelně funguje. To znamená, ten pojem kyberválka se tady objevuje. Je tady velká virtualita, kterou se manipuluje, protože Rusové na východní Ukrajině jsou přesvědčeni, že je budou vraždit fašisti ze západu. Ti uprchlíci, kteří teďka jsou přijímáni právě lidmi, ne státem, který to nezvládá, ukrajinský stát je ve velmi hluboké krizi, tak lidi, kteří je přijímají, tak dokázali přijmout minimálně 400 tisíc uprchlíků a nikdo se neptá, jestli seš Ukrajinec nebo Rus. Zatím velmi solidárně se chová obyvatelstvo střední a západní Ukrajiny a myslím, že to je obrovská šance pro Ukrajinu, neboť ona teprve začíná zažívat svoji státnost i občanství. Tyto podněty, výzvy, úkoly si každý z nás může promítnout do svého života jako nárok na vlastní zodpovědnost, jako občana, pracovníka, člena církevního společenství. Nestačí se skrývat za zákony a předpisy, však Kristus říkal, že jsem nepřišel zákony zrušit, ale naplnit. A jak často kolem sebe slyšíme, když jsem nepřerušil zákon, tak co po mně chcete? Ale že to je proti všem morálním pravidlům, tradujícím i žitým, to vlastně si lidi buď ani už nevědí, nebo nepřipouštějí. Kromě tradičních služebných profesí ve sféře zdravotnické a sociální, čím se zabývá především pater Vácha, si myslím, že je nutné zvednout maximálně etický nárok de facto na všechny obory, kde se pohybujeme a kde žijeme. Připomenul bych jenom některé z nich.
Především ty, kteří ovlivňují veřejný prostor. To znamená politika ve všech vrstvách, státní správa, ekonomika a podnikatelé a samozřejmě novináři. Představa žurnalistů, že jsou jenom tím hlasem různých skupin ve společnosti, je, myslím, velmi nedostatečná nebo pokrytecká. Oni mají veliký vliv a moc v tom veřejném prostoru a sami musí přijmout iniciativu, aby dokázali rozlišit mezi tím, co je pravdivé a nepoctivé. A samozřejmě se to týká všech profesí vzdělávacích a výchovných, znovu od mateřské školy až po vysokou školu. No a velmi speciálně oblast justice, kde opravdu se zdá, že nalezání spravedlnosti je téměř hrdinská záležitost. A my máme teď mimořádnou zkušenost s paní doktorkou Bradáčovou, která je vrchní státní zástupkyně v Praze, a její vystoupení na Dnech Josefa Zvěřiny minulý měsíc bylo obdivuhodné a pro svoji pravdivost měla takový potlesk jako největší operní divy po svém výkonu. A samozřejmě se to týká ozbrojených a bezpečnostních složek. Tam se došlo k zajímavému posunu, my to aspoň vnímáme v české armádě, že mimořádně se osvědčila duchovní služba v armádě. Lidé, kteří tam přišli, především nyní generální sekretář ČBK Tomáš Holub, vyvolali takovou autenticitu své služby, že velení armády to bralo za samozřejmé a ty vojáci, jednotky zvláště v nasazení, třeba teď v Afghánistánu, tíhnou víc k těm duchovním než k psychologům. Totéž je u policie, tam se to teprve rozvíjí v zárodečné podobě, ale jsou tam další zajímaví lidé. A samozřejmě se to týká v plné síle prostředí církve, řádu, farnosti. Myslím si, že je třeba opravdu v poctivosti své víry, v plném, svobodném a zodpovědném přijetí své zodpovědnosti na místě, kde sloužím, ať jsem tedy klerik, řeholník, laik, svoji spoluzodpovědnost a radost toho, že jsem církví. Že z toho samozřejmě vzniká spousta třecích ploch, protože spousta z nás v církvi má prostě představu pouze instituční a pouze rovinu řádu a pravidel a současně se bojí vstoupit do té spoluzodpovědnosti. Druhé Vatikánum je 50 let za námi, ale zdá se, že jsme nějakým způsobem nejenom dobře nepoznali ty texty, ale současně jsme nedokázali nějakým způsobem do nich vstoupit. A myslím si, že to je naprosto zásadní. Proto, abychom to, co jsem naznačoval v celém svém vystoupení, byli schopni být jedním ze zdrojů inspirace, iniciátory, i obnovy, naděje nebo nových šancí, správného rozlišování, tak potřebujeme plnou svobodnou ukotvenost v Kristu a v církvi. Opravdu na tohle myslíme velmi zásadně a nasaďme se proto přes všechny překážky a neporozumění, protože setrvačnost, řekl bych, jakási nesvobodný postoj podřízenosti je nedostatečný pro úkoly, které věřící v tomto rozbouřeném a dramatickém světě by měly sehrát. A myslím si, že velmi adekvátní je znovu část textu Josefa Zvěřiny z Odvahy být církví. Tento text vznikl v hluboké normalizaci druhé polovině 70. let. Bůh nás volá k svému dílu o člověku. Posílá nás, abychom byli dělníky na vinici, svědky jeho pravdy. Je třeba život množit životem, zájmem odstraňovat lhostejnost a lenost, zbožností zúrodňovat poušť ducha a přemáhat tvrdost srdcí. Naše síly jsou malé, ale přece velké. Už jednou se Bůh narodil ve chlévě, umřel na kříži a zbraně se proti němu ukázaly směšné. Křesťanství začalo 11 ustrašenými rybáři
a obráceným farizejem, Kristovým zavilým nepřítelem. Budou se opakovat zázraky? Ano, protože je Bůh s námi. Ďakujem pekne panu doktorovi za prednášku. Z tejto našej pozície je pomerne slabšie na vás vidieť, ale myslím, že to zvládneme. Máme tu jeden prenosný mikrofón. Ak by ste chceli niekto zareagovať, spýtať sa, máme asi 10-15 minút na diskusiu, takže aj keď vás slabšie vidíme, snáď to rozpoznáme. Nech sa páči. To len budú na mňa poslúžiť s mikrofónom. Kde si vzadu, niekde medzi lavicami, sú aj listočky s perami. Tie môžeme používať celý deň, keď by ste chceli niečo, že nechcete hovoriť priamo, ale napadne vám niečo a píšete si. Či do tej panelovej diskusie, alebo takto, tak samozrejme to môžete použiť tiež. Ja sa zatiaľ možno trošku vrátim, keď budete premýšľať tým vašim slovám. Napadá mi také niečo, taký otáznik vlastný, že vy ste mali ľudí, ako je Zviežina Mádr, ktorí až za hranice Českej republiky ako vtlačili kresťanstvu niečo pekné. Presne to, čo ste asi aj z toho Mádra nejak vypichli dnes, že tvár o tvár utrpeniu, prenasledovaniu, šíria nádej. Mádr povie, že musíme prijať, že kresťanstvo zomiera, ale pritom sa úplne, ja to nazviem svojím slovníkom, spriamiť a vydať zo seba všetko, ako sa len dá, zvieržňa povie žiť naplno. A súčasne ste hovorili, nie v súvislosti s nimi, ale ste hovorili, že kresťanstvo a náboženstva sú dnes brané ako zdroj napätia, ako neznášanlivé. Ja si myslím, že to tak aj v Čechách. A práve túto skúsenosť spájam, že a pýtam sa na to, že čím to je, že mali ste možno oveľa svetlejšie postavy teologické, náboženské a napriek tomu sa nepodarí, aby tá tvár kresťanstva bola príjemná, aby sme boli ľudia, o ktorých sa hovorí, sú solidárni, sú schopní diskusie, jednania podľa svedomia a podobne. No, především, myslím, že ta první záležitost je v tom, že v českých zemích je svým způsobem exkluzivní situace, kteří mnozí v církvích vnímali do nedávna velmi negativně. To znamená velmi silná sekularizace, jedna z nejsilnějších v Evropě. A zde souhlasím s Tomášem Halíkem, že skutečně to je teď spíš naše šance. Protože křesťanství nemůže být jenom institucí a systémem, který v době monarchie vlastně ovládal celý život člověka. On je vlastně neovládal. Ovládal ho stát, ale používal křesťanství, zvláště katolické v našich podmínkách, k tomu, aby posloužilo ve vzdělávání, jakémsi morálních pravidlech, povinnost chodit na nedělní mše, zpovědi a všechno, ale v podstatě v několika generacích se ukázalo, že jenom ta instituční forma vlastně není schopna adekvátně odpovědět na nároky moderního světa a ty rozpory, které se ukazovaly mezi hlásáním a mezi praxí života i křesťanů v církvi, samozřejmě umožnili tento vzdálení. A v českých zemích to probíhalo daleko intenzivněji, minimálně od druhé poloviny 19. století. Takže na prahu Československa ten odpad, který následoval, čtvrtina lidí odešla, pětina lidí z církve jenom v českých zemích, lépe řečeno v Čechách. Vypadalo tehdy jako šok a jako definitivní ústup, ale naopak od 30. let, od té generace Zvěřinu, Mádru, ale je pozdější pak Reinsberg, Mandl, je jich několik desítek lidí, kteří dokázali už ve 30. letech ve svých zahraničních studiích se přijímat nové impulzy, adaptovat se na novou situaci, přijmout republikánské zřízení a jaksi
svobodu člověka jako samozřejmost. A myslím si, že právě proto, že české prostředí tomu bylo postaveno nejvíc a nejdříve, tak mělo své výhody a paradoxně v době pronásledování, jak za nacismu a zvláště pak za komunismu, tyto osobnosti už byly připravené přijmout tu situaci a mluvit v té situaci na výši té doby. Což je velmi interesantní záležitost a myslím si, že je to něco, co ani čeští katolíci dosud pořádně si neuvědomili a nevstřebali, že mají vlastně paradoxně výhodu, kterou je třeba teď uplatnit vlastně v aktuální situaci a vlastně to říkat i těm jiným církvím místním, kteří žili v jiných zkušenostech, v jiné tradici. Myslím, že to je velmi, velmi zajímavé a velmi podnětné. A když ten máte, právě to jsem tady taky měl připraveno, ten modus moriendi církve, to znamená v roce 77 napsal tento text, který je považován, dostal se do exilu, do zahraničí přes profesora Zullenera a jiný v Rakousku, je považován za jeden z nejinspirativnějších teologických textů, které se zrodil z českého prostředí. No a on, to jsou nádherné, že jako jeho slova, takový apelativní. No a on říká, jestliže by církev měla umírat, a to se zdálo, že nastává nové pronásledování, tak musí přijmout smrt, intenzivně žít, vydat ze sebe všechno nejlepší, a neumřít. Takže to jsou, myslím, velké impulzy, které jsou velmi aktuální i teď, protože teď neumírá církev, ale teďka odumírá jenom strnulé, mechanické, instituční a zákonicky chápané křesťanství. Děkuji pěkně. Bolo celou pěkný pán doktor. Moje otázka také, spomínali jste ty příklady zápasu. A tě příklady, které jste povedali, boli za komunismu, kde nepriateľ bol jasný. Ale jsou příklady, kde po vlastnej cirkvi člověk narazí například příklad univerzita. Ale abychom měli odvahu ukázat na špatnost té věci a hledat způsob, dialogický způsob, i s odkazem samozřejmě na autority, které jsou ještě nadřízené, to znamená nejvyšší je Kristova, dejme tomu potom papežova a tak. A pokud ovšem nenastane z prostředí, že teda k tomu dialogu dojde, je to problém. Jakým způsobem pak reagovat? To znamená vyjádřit se zcela jasně s rizikem, že eventuálně tam nebudete moci působit. To je podle mě poctivý a pravdivý postoj, protože když si vzpomeneme na ty tři třeba svědky, které jsem citoval, tak prostě v té situaci, které bylo, tak se postavili jasně přes všechna rizika, která to přinášelo. Je to samozřejmě nejen o přesnosti, jako ryzosti svědomí, to znamená, aby člověk dobře, citlivě rozlišoval ty věci, dobře rozuměl a znal, byl informován a současně jako člověk zodpovědný, jako křesťan v církvi, který také nese zodpovědnost, dokázal jakoby pravdivě vznést námitky a dialog. Však to známe, když s něčím nesouhlasím, jakým způsobem to má probíhat. Já si myslím, že to je několik rovin, které tady se propojují a je třeba si v té situaci ujasnit přesně ty roviny, ve kterých se pohybuju. To znám mravní, osobní situaci, s formu dialogickou, když někoho kritizuju a tak, a eventuálně pak je další až krok, když se to nedaří. Ale v každém případě je tady otevřený rozměr odvahy k riziku, že tedy samozřejmě třeba přijdu pro o zaměstnání nebo o tu pozici. Je to, tam pak se stávají věci, jestliže to je z poctivých důvodů, takže jestliže takto skočím jakoby do boží náruče a důvěry, tak se většinou začnou dít věci, které si neumíme ani předtím představit. Pokud spoléháme příliš jenom na své. Máme hore vzadu otázku, to bude predposledná a poslednú mám potom napísanú tu. Ostatné si odložte do panelovej diskusie. Nech sa páči. No, tak Ludovit Malý Trnavská, ja som vám povedal, že sa pripravené tri, ale pokúsim sa ich skrátiť. Prvá súvisí s vašim výkladom vyprázdnenosti pojmu láska, sa mi veľmi páčila tá pasáž. A Tomáš Halík v svojej knihe Chce, aby zbil, hovorí o tom, že encyklika Benedikta XVI. O láske je podľa neho
vôbec najlepšou pápežskou encyklikou, takže moja otázka smeruje k tomu, ak ste, a myslím, že áno, čítali tú encykliku, či súhlasíte s týmto tvrdením, to je prvá otázka. Druhá otázka, ako kňaz by som sa chcel opýtať v takom premostení k vám ako historikovi. Ste tam hovorili pri tých hodnotách o moralizovaní, často nás kňazov a možno aj oprávnenie kritizujú, možno určite oprávnenie, že vo svojich kázniach moralizujeme, že či, akú váhu dávate vy našim kázňam a homiliám pri prebudzaní tých hodnot, o ktorých ste teda hovorili. Teda zaujíma ma váš osobný názor, akú váhu pripisujete teda našim kázňam, ako hodnotíte moralizovanie. A tretia moja otázočka je v súvislosti v tej rovine, keď ste hovorili o cirkvi, na tie naše pomery, možno trnavské arcidiecéze, to ma tak asi najviac oslovilo, keď ste hovorili, že vstúpiť do tej spoluzodpovednosti, možno mnohí pociťujeme z rôznych dôvodov nejaký strach, obavy, pretože aj pri akýkoľvek náznakoch jednoducho sú tieto náznaky už počiatko nejakým spôsobom potlačené. A veľmi sa mi páčilo, keď ste hovorili, že byť zdrojom inšpirácie, obnovy a nádej napriek tým prekážkam, že možno aj v súvislosti s emeritným arcibiskupom naším, to je taká možno posledná myšlienka, že mnohým sa nám nepáči, a tam smerujeme otázka, ako sa na to pozeráte, že počas jeho pôsobenia bolo veľmi veľa pekných, hodnotných a dobrých vecí a dnes je tabu vôbec o nich hovoriť. Že či to považujete za nejaký taký dobrý znak, že ak človek nejak sa tak prebudí v tej odvahe k tomu, že by mal aj o týchto veciach hovoriť. Či to považujete tiež za takú spoluzodpovednosť? Ďakujem pekne. Co se týče té lásky, tak samozřejmě, jak už jsem zmínil v tom svém referátu, Benedikt XVI. Je jeden z větších teologů 20. století a tím, jak vstoupil i do služby papežské, který byl vždycky v pozadí, v kuloárech, jako učitel, teolog, spisovatel, tak zažil z církví jinou zkušenost, která nakonec ho strávila a jeho jeden z nejstatečnějších činů je to, že abdikoval. A způsobem takovým, že to vlastně nechal ve svém srdci a zdá se jenom v srdci svého bratra Georga. A to je mimořádný čin, který se zúročí až v budoucnu, se ukazuje. Ale jeho texty jsou velmi noblesní a hluboce elegantní a domyšlené. A myslím si, že stojí se v nich inspirovat a Tomáš Halík, myslím, že v tom má plnou pravdu. Všimněme si, že on se soustředil v těch posledních letech, když už opravdu se mu vymkla možnost vlastně vládnout tím aparátem kuriálním, tak se soustředil především na ten trojdílného Ježíše Nazareckého. Myslím si, že to je jeho základní odkaz, ve kterém někdy i překvapivě a inspirativně a odvážně se dívá na Krista jak v naší zvěsti, která je zachycena teda v evangeliích. Co se týče samozřejmě té spoluzodpovědnosti, ta je zcela přirozená. Já si osobně myslím, že jste určitě zklamání, zranění, protože se odehrávalo něco, čemu úplně dobře ještě dosud nerozumíme před těmi dvěma lety. Má to všechny možné souvislosti a samozřejmě nejen v mediálním světě, ale v tom, jak to mezi sebou šeptáme a co všechno zjišťujeme vytrženě, tak samozřejmě to je ještě zveličelejší. V každém případě je to jeden z případů, kterých je v církvi více a doufejme, že tím, jak se postupně bude církev proměňovat instituce ultramontální v instituci kolegiální, takže se některé věci začnou řešit a doufejme, že i tento případ. Osobně si myslím, že samozřejmě spoluzodpovědnost křesťana je v moderním světě zcela logická, protože naše role jsou spojité a současně rozdílné. Role biskupa, role kněze, role řeholníka je jedna věc a druhá věc je role laika, který žije v manželství, v partnerství, v zaměstnání, v rodině, ve všech možných vztazích. To neznamená, že kněz je vyčleněn z roviny života s ostatní společností. To je naprosto samozřejmé a dokonce je to velmi žádané, aby dobře rozuměl světu, ve kterém žije a hlavně společenství
kterému slouží. To považuji za naprosto zásadní a myslím si, že tady je taky jeden z handicapů, že jistá forma seminární výchovy, formace lidí není dostatečná pro dnešní situaci, do které jsou potom ti mladí muži vysíláni. To je na hluboké domyšlení a zamyšlení. Samozřejmě to, co říká papež, je další, je prožívat svůj celibát jako duchovní otcovství. Ten rozměr otcovství a mateřství i u zaslíbených osob je naprosto zásadní téma. Takže tady se spojují věci, které jakoby byly dlouhodobě odděleny od sebe. Ale oni jsou vlastně spojité, jenom je prožíváme v různých formách a v různých službách. Já doufám, že tohle postupně se začne proměňovat, protože stále si připomínám si referát Františka Mikloška letos v Novém Městě nad Metují na akademických týdnech, kdy mluvil o slovenské společnosti a církvi v 20. století a přesně tyhle otázky tam samozřejmě byly také kladeny a myslím si, že velmi, velmi krásně odpověděl v tom, že slovenská církev ve své tradici byla velmi spojitá s národním osudem. V Čechách tomu bylo od 19. století poněkud jinak. Současně tím, jak se mohla rozvíjet ve všech vrstvách, nejenom od té základní vrstvy zbožnosti, přirozené lidské zbožnosti, družnosti, pospolitosti, tak samozřejmě ona má před sebou ještě cestu vyzrání intelektuálního. A myslím si, že ten čas už nastal od 90. let. To je v českých zemích vidět také, jaký zajímaví lidé se objevují. Rozdíl je v tom, že v českém prostředí, v té mentalitě církve, ve které žila, se dokázali ty lidé adaptovat, kdežto ve slovenském prostředí jsou často vnímáni jako kontrapozice. A tady bude potřeba jistá cesta, která, myslím, je k tomu, aby to, co je velmi nosné a plodné z přirozené zbožnosti, lidové zbožnosti, bylo postupně, z toho vyrůstala postupně další patra toho, jak moderní společnost potřebuje víru reflektovat. A to si myslím, že jste na cestě s tím, že zdá se, že někteří lidé předběhli možnosti, řekl bych mentální možnosti té většinového společenství církve, ale to je prostě realita, s kterou musíme projít a myslím, že takové iniciativy, jako třeba je Campanila a celá řada jiných věcí, tak tomu napomáhají. Snažme se být nekonfrontační a snažme hledat schopnost, hledat body, na kterých jsme schopni vést dialog a domluvit se. Nebude to ve všech bodech. Zkusme toto. A samozřejmě záleží také na, řekněme, odezvě druhé strany, ale je to svým způsobem náročné dobrodružství, které ovšem, jak si křesťana provází, co církev církví je. Takže posledná otázka, už keď jsem už slúbil. Mnohí mladí ľudia odchádzajú zo svojej krajiny, církvi katolíckej, za vidinou spravodlivosti. Sú sklamaní, znechutení z klientelizmu a rodinkárstva v katolíckej církvi. Ako je možné udržať identitu v cudzine pre nich? Teraz byť ako odborník, alebo Češi, to už je ako cudzina teraz, hej, tak? Tak ano, na tohle poslední rád odpovím. Ano, já si myslím, že jestliže rozdělení Československa něčemu prospělo, tak tomu, že na přirozené lidské rovině nejsme cizinci. A že vlastně se stalo něco, co možná se zúročí v bližší, vzdálenější budoucnosti, až se třeba při nějakém dramatickém vývoji budeme více potřebovat, než se nám to zdá teď. Ale něco podstatného tady nastalo, myslím si, že se necítíme cizinci. Já myslím, že ty tisíce Slováků, kteří studují, žijí v Česku, vlastně to mohou jenom dosvědčit a naopak. Takže to myslím, že je celkem jednoduché. Teď, a to myslím, že je takový jakýsi fundament pro to, jakousi odpověď. No, otevřený svět svobodný, samozřejmě umožňuje pohyb lidí, což je v principu velmi chvályhodné a záhodné. A protože my potřebujeme zkušenost s těmi jinými a s jejich jiným životním stylem. To je naprosto zásadní.
Myslím si, že se to teď velmi silně obráží i v tom zápase Ukrajinu. Já když mluvím s těmi Ukrajinci v Praze, kde jich je prostě tisíce, jsou z toho zrušení, že většinou jsou ze západu. A v podstatě si uvědomuju, že ty Ukrajinci mají obrovskou výhodu vůči Rusům. Miliony Ukrajinců nejenom, že odešli a žijí už dlouhodobě po západě, v Americe, v Kanadě, v západoevropských zemích, ale vrací se domů a oni vlastně se dotkli něčeho, o čem předtím byli uzavřeni v Sovětském svazu a předtím i v Rusku. A tato zkušenost je obrovská šance Ukrajinců. A teď právě, co jsem četl o těch uprchlících z Donbasu, tak většina mladých lidí nemají ani pasy a nevykročila nikdy za hranice Donbasu. To znamená, že oni žijí v naprosté izolaci, v plné manipulaci propagandy. Tak to je veliké téma, které se ukazuje pro Ukrajinu, že ona má šanci tehdy, jestliže tito uprchlíci budou nositeli, řekl bych, pravdivého obrazu, pak doma po nějakém uklidnění, které vypadá, že teda bude v podstatě nezávislý, formálně nezávislý stát. A uvidíme, jak to bude dál. A totéž se týká každého z našich lidí, kteří přicházejí do, řekl bych, ekonomicky, intelektuálně rozvinutějšího světa, přestože mnohdy to není svět jaksi morálně vyšší. A oni jsou přitahováni tím poznáním, vzděláním, svobodnými možnostmi cestování práce a současně narážejí na něco, s čím si nevědí rady, to znamená jistým morálním laxismem nebo jakousi tekutostí v těch morálních otázkách. A to je zajímavý problém. Je pravda, že mnoho jich podlehne a přizpůsobí se i v této rovině. Někteří samozřejmě se uzavřou do sebe, což se týká hlavně těch muslimů, i když částečně to je jenom takové pseudozdůvodnění. A teď je samozřejmě důležité, aby byli ti, kteří dokáží správně rozlišit mezi tím, co přináší ta rozvinutější společnost a tím, kde je už zraněná a co je není v pořádku. Pokud ty lidi tohle dokážou rozlišit, je to nejcennější, co tam mohou získat a dokonce, co mohou i těm té většině západní říct. Ale to je velmi individuální, to se nedá nějak nadiktovat, ale je to podle mě obrovská šance k tomu získávat dvoj identitu pro Evropany, to znamená svoji národní ukotvenou a tu evropskou civilizační, protože Evropa bez toho nedokáže fungovat. To nejde. Evropa nebude nikdy Spojenými státy jakoby pojetí jednoho národa. Evropa bude vždycky mnohonárodnostní, navíc ještě s těmi imigranty, kteří sem přišli, ale současně Evropa je jeden okruh, který se potřebuje. Rozdělená Evropa je hrozba, protože si nás rozdělí nové geopolitické mocnosti podle svých zájmů. A mnoho politických elit, hlavně střední a východní Evropy, tomu jde vstříc. V posledních týdnech i české elity. Maďarské elity zcela jednoznačně. Takže jako na Slovensku je to takové, však to znáte, že jo. Takže upřímně řečeno jde o to, aby velká část našich lidí, a zvláště mladých lidí, dokázala přijmout tuto dvojpólovost své existence. Národ, Evropa jako civilizace. Čím víc lidí to dokáže v sobě skloubit do nějaké jednoty, tím větší je šance pro Evropu. Děkuji, velmi pěkně.